Teď vám řeknu něco děsivého. Letní výprodej letos nebude. Dělám si srandu, výprodej je tady. Kup třeba chytrý fitness náramek Fitbit nebo webkameru s rozlišením Full HD a mikrofonem. Letní výprodej na Alza.cz. Teď vám řeknu něco děsivého. Letní výprodej letos nebude. Dělám si srandu, výprodej je tady. Kup třeba dětskou poloautomatickou pistoli Nerf nebo větrák Home pro příjemné osvěžení. Letní výprodej na Alza.cz. Teraz vám povím něco děsivé. Letní výprodej tento rok nebude. Robím si srandu, výprodej je tu. Kup například inteligentní fitness náramok Fitbit alebo webkameru s rozlíšením Full HD a mikrofonom. Letní výprodej na Alza.sk. Teraz vám povím něco děsivé. Letní výprodej tento rok nebude. Robím si srandu, výprodej je tu. Kup například inteligentného hlasového asistenta Google alebo větrák Home na příjemné osvěžení. Letní výprodej na Alza.sk. Teď vám teraz vám povím něco děsivé. Letní výprodej